nám ji otvírá. To budou snad Himaláje. Koukám jako blázen. Tak vypadá. Ta GPSka fakt hodná. Jo? Tak protože ona ho protáhne úplně do toho parku. Protože tam je furt ten park nastavený. Se není čemu divit. Jo tak to zmyslel dobře, Láďo. Takže dorazili jsme do Lejrvazby, výchozí bod naší trasy k prvnímu ledovci. Tady je spousta kopců, ale úplně šílená cesta sem vedla. Měli jsme to tak zhruba půl hodiny. Jsem tomu, jak jsme naložení, to byl dobrý výkon. Potkali jsme tu i další české auto, tak možná potkáme i české lidi. No, ale je to tu úplně super. Ledovcové jezírko a tohle by měl být asi ten snad ten ledovec. Tak ukáž, kde je ledovec. Tady je ledovcové jezírko teda prý. Láďo? Jasně. Já tam vidím led. Dobrý, já taky. Henkoš? Taky vidím led. Aleš tež. Fotím, točím led. Pod tím je led, fajn, no. Tak jo. A tam už tím. Krásně. No a tam zase jdem do dály. Krásně si zasouval ten ledovec po to jezírko. Je to vidět. Prostě. Říkat nějaké pěkné řeči do toho, to Je to nádhera. tak jako náhodou mi se to teda fakt líbí, jo. Pár minut jsme viděli super místo na záští, ale přeci jen to bylo na očí bez nebo dále. Na projekti tunelu jsme objevili obrovské zápisy, které jsou posud za turisty. Uvažili jsme večeři, aby se uložili ke spánku. Nechali tam auto stát. Řidič dneska jezdí jako prase. Něco točím. Kde? Já jsem si to neslyšel. Jo, Jo. Říká se nestratila. Jo, dobrá. Jo. To je hned. Příště až pojedeme, budeme chytřejší.
Ale ještě máš tak velkou hlavu. Jožišmarja, sorry ti. No tak kdybys tam seděl a občas se natočil, taky by to nevadilo. To už je jedno. To nebrzdí na žrozdíl. Skoro, tady ne? No, to mají začíná se tím kulem, tady. První pěkná morka. Má. Bude stačit, nebo se nedal. To jsem nechal já, omlouvám se. Kamilka taková si věží, jak se tu protahuje. Celou dobu nám zpívá v autě, že? Kouká krásně z okna. Helga drží, je to dobrý. Helga je spokojená. Neteče? Ta si brouká spokojeně. Tady je takový kopec. Tady prohledním majitel vozu, no. Je? Je vidět, že to není fakt prolevák. No to není. Teď mi tady... Já se strašně zrápím. Tady vidět, že to tě nechtějí vyzrat. Ty jsi blbej. No, neblbý se je. Ať neurazíme norské boji. My tam... To je ale...